Já jsem Kejml a vítejte u dalších tipů. Na telegrafním drátě visí několik netopírů hlavou dolů. A tu z ničeho nic se jeden prudce otočí a zůstane hlavou nahoru. Hele, co s ním je? Ptá se jeden. Nevím, asi omdlel. Přijde Jurek Pepovi na návštěvu. Ten sedí v kuchyni v pokojníky ve strouhance a stále strouhá další. Co vyvádíš? Ptá se Jura. Ale, má chuť na řízky a recept začíná. Strouhejte 3 dny staré rohlíky. Jde tlustá paní po ulici a smutně říká, kéž bych byla jahoda. Náhodní kolem jdoucí zaslechne a pronese. Ty jo, to by bylo čemu. Baví se 3 rybáři, co kdo ulovil. Já jsem ulovil 5kilovýho kapra. Já jsem ulovil 10kilovou štiku. A já jsem ulovil 20kilovýho slunce. Načež první dodá. Že já už vždycky začínám jako první. Přijmi mou upřímnou soustrast. Proč? Koupil jsem své ženě nový kožich. A co s tím mám společného já? No, ona jde na návštěvu k tvé ženě. David Copperfield jde na návštěvu do České republiky. Na hraničním přechodu zastaví celníci. Mistře, mohl byste nám ukázat nějaké to kouzlo? Ale jistě, nechá na kapotě svého vozu zmizet čále kávy. To je dobrý, ale my umíme lepší kouzlo. Vidíte tamhle ten kamion plný lihu? Ano, vidím. Celník odrazítko je 3 dokumenty, čáry máry a je tam hrášek. Potkají se 2 žížaly a jedna povídá. Hele, kde máš starýho? Ale, kluci ho vytáhli na ryby. V parku stojí 2 sochy už přes 1000 let. A jelikož tam už stojí tak dlouho, muž se nad nimi smiluje a povídá. Sochy, jelikož tady stojíte tak dlouho, dávám 30 minut života. Sochy nemeškali, slezli ze stojanu a zalezli do křoví. Bůh zanedlouho slyšel rozepínání zipů. Za 15 minut sochy vylezly a Bůh povídá. Sochy, máte ještě 15 minut? První socha řekne té druhé. Teď si to vyměníme. Ty podržíš toho holuba a já ho poseru. Jde Baťo po ulici a vidí, jak Arab vyklepává z balkonu koberec. Baťo se na to chvíli dívá a potom povídá. Tak co, Aladine, nestartuje, co? Víte, jaký je rozdíl mezi koněm a špendlíkem? Na koně nejdřív vyskočíš a potom se sedneš. Ale na špendlík si nejprve sedneš a potom vyskočíš. Víš, jak nejlíp ulovit štrosa? Bafneš na něj na betonovém dvorku. Povídej si 2 varlata. Kolem jde hezká holka. Jak si to poznal? Šéf se postavil. Potkají se 2 šneci a jeden říká. Kde ses tak rozmlátil? A on na to. Víš, já jsem to masil z kopce a potom turbem po rovince do lesa a najednou přede mnou vyrostla houba. Povídej si 2 starší dámy. To je neuvěřitelné, jak jsou dnes ty studenti chudí. Zrovna včera jsem je viděla, jak kouří 4 jednu cigaretu. A ještě se tomu blbě smějou. Sedí muž u televize, přijde za ním žena a slyší manžela. Jak vykřikuje, ne, nedělej to! Manželka se optá, na co se díváš? Manžel odpoví, na naši svatbu. 2 vojáci jsou na bitevním poli a najednou k ním přiletí granát a vybouchne. Jednomu vojákovi to odpálí spodní čelist a druhému zase 2 nohy. Voják bez noh. Žít nás to mohlo zabít a ty se tomu ještě tlemíš. 3 muži se baví, která z jejich žen je nejmenší. První říká, moje žena je tak malá, že když mě naštve, dá mi do krabice od bot a je pokoj. Druhý na to, moje žena je tak malá, že když s ní mám problémy, nacpuj do láhve od piva a je pokoj. A 3. říká, he, moje žena je tak malá, že když mám menstruaci, tak ji strčím do fixu a týden s ní píšu. Přijde vnučka na pláži k babičce a ptá se, je babičko, co to tady máš? Ale to jsou prsa a můžu si s nima hrát? Jo, ale nechoď s nima daleko. Jestli se vám video líbilo, zanechte mi like, popřípadě mi hoďte odběr. A jestli se vám video nelíbilo, můžete i dislike. Ale ocením vaši obhajobu, proč jste mi ho dali. Pomůže mi to při zkvalitňování videí. Máte nějaký svůj oblíbený vtip? Budu rád, když se s ním podělíte dolů do komentářů. Mějte se krásně, čus!